Ahoj všichni. Pojďme se spolu podívat na některá z nejkrásnějších opuštěných míst na Zemi. Místa, která kdysi kypěla životem, teď stojí jako strašidelné, ale zároveň fascinující připomínky minulosti. Nejdřív se podíváme na Pripyat na Ukrajině. V roce 1986 bylo město evakuováno po katastrofě v Černobylu. Ulice, školy, dokonce i zábavní parky zůstaly opuštěné. Příroda si bere vše zpět. Stromy rostou skrz budovy a divoká zvířata se volně potulují. Je tam děsivé ticho. Další je Kolmanskop v Namibii. Kdysi to bylo prosperující město s těžbou diamantů uprostřed pouště. Ale když v 50. letech diamanty došly, zmizeli i lidé. Teď domy plní písek, který se valí dveřmi a okny. Vypadá to jako z nějakého sci-fi filmu. Přesuneme se k plovoucímu lesu v Homebush Bay v Austrálii. Tady leží vrak lodi SS Airfield, která kdysi převážela uhlí. Dnes je její rezavějící trup pokrytý hustou vegetací, která ji proměnila v plovoucí les. Pak tu máme ostrov Hashima v Japonsku, známý také jako ostrov bitevní lodi. Kdysi to bylo rušné hornické město. Poté, co se v roce 1974 doly na uhlí zavřely, lidé odešli a betonové budovy začaly chátrat. Teď to vypadá jako dystopická zřícenina přímo z filmu. Nezapomeň na Body v Kalifornii v USA. Vzkvétající město s těžbou zlata v 19. století, Body bylo opuštěno, když došlo zlato. Teď je to město duchů, zachované jako historický park se salony, bankami a domy zmrazenými v čase. Oradour-sur-Glane ve Francii je tragickou připomínkou války. Zničeno nacisty v roce 1944, bylo ponecháno nedotčené jako památník. Rozpadající se budovy, rezavějící auta a spálené kostely stojí jako smutná připomínka válečných hrůz. A nakonec Angkor Wat v Kambodži. Kdysi srdce Khmerské říše, tento chrámový komplex je nyní zarostlý džunglí. Kořeny stromů se proplétají starobylými kamennými zdmi a vytvářejí magickou atmosféru. Je to obrovský archeologický poklad. Tato opuštěná místa nesou fascinující historii a ukazují sílu přírody, jak si bere zpět lidské prostory. Navštívili byste některé z těchto míst? Dejte mi vědět v komentářích. Díky za sledování.